Vítám vás u grilování s novým elektrickým stolním grilem Chata. Je to grilování zcela nové generace. Díky terakotové desce nepotřebujeme téměř žádný olej. Toto grilování je tedy zdravé a dietní, takže žádný strach o nadváhu. Než se nám rozpálí gril, tak připravíme všechny suroviny. Na gril můžeme dát všechno, co máme rádi. Zeleninu, samozřejmě maso, žampiony, lilek. Zkrátka, co nás napadne, aby to bylo chutné, ale samozřejmě také zdravé a dietní. Maso nemusíme moc nakládat do oleje, stačí jenom trochu, máme ho dobře naložené v koření a to je prostě výborné. Za malou chvíli to dáme všechno na gril. Olej je opravdu jenom malinko. Gril se nám krásně rozpálil a díky terakotové desce opravdu stačí jenom maličko oleje. Můžeme sázet maso a i ostatní zeleninu, kterou máme rádi. Maso se nám krásně rozvonilo. Ta vůně je specifická právě díky použití přírodního materiálu terakotové desky. Terakotová hlína se nachází ve Španělsku a tento materiál se nachází pouze na jednom místě, odkud ho čerpá právě španělská firma Chata, která má na tuto výrobu patent. A ten přírodní materiál je opravdu na té chuti a vůni znám. Maso se opravdu krásně obrací, a to při použití minimálního množství oleje. Opravdu vynikající. Ta chuť je specifická a výborná právě tím, že materiál terakotové desky je z přírodních surovin a každá ta deska je vyrobená ručně. To znamená, že když si koupíte tento elektrický grill, můžete si být jistě, že každá vaše deska je originál. Pokud potřebujete náhodou odejít nebo už jste nasyceni, klidně můžete, protože deska sála takhle velmi dlouho a vaše jídlo zůstane prohřáté a čerstvé, takže si můžete klidně na chvíli odskočit. Možná divíte, že krájím na desce grilu kovovým nožem, ale terakotovou desku není možné poškodit ani krájením, ani jiným mechanickým způsobem. Co je na grilu Chata dále zajímavé, je jeho čištění. Ne, že by samotné grilování zanechalo příliš nečistot, ale stát se může lecos, a tak si to ukážeme na malém testu. Na vyčištění grilu nám stačí trochu obyčejné vody. A nečistoty smijeme obyčejnou drátěnkou. Nemusíme se bát přitlačit, protože terakotová deska se nepoškrábe kovovými předměty. Vidíte, jak to krásně jde dolů? Stačí jenom trocha obyčejné vody. Grill je vyčištěný raz dva. Potom, co očistíme nečistoty drátěnkou, jednoduše otřeme celý povrch grilu papírovým obrouskem. Grill Chata nepatří jenom na chatu.
Využijete ho hlavně v domácnosti, zvlášť když po návratu z práce potřebujete rychle připravit večeři pro sebe nebo pro své přátele. Grill můžeme použít klidně i ráno k snídani. Pokud máme chuť třeba na vajíčko, stačí ho rozklepnout přímo na terakotovou desku. Kromě patentované terakotové desky nabízí firma Chata řadu dalších stolních elektrických grillů. Takže dobrou chuť!